Strana 45, cvičení 3, přečteme si zadání. Přečtěte si následující text a debatujte nad otázkou. Tohle je fantastická úloha, vy nemáte počítat, ale debatovat, tak si přečteme ten text. K no. zajištění obživy potřeboval Lojzek koupit dvě slepice, aby mu snášeli vajíčka. Protože peníze na slepice neměl, hledal pomoc u lichvářu. Lichvář Pupál Lojskovi půjčil dva dukáty, za které si Lojzek jednu slepici koupil. Za tuto půjčku musel Lojzek po jednom roce Pupálovi vrátit celkem šest dukátů. Lichvář Pantěro Lojskovi slepici dal zadarmo. S podmínkou, že místo peněz mu bude Lojzek dávat jedno vejce denně a to po dobu, pokud bude slepice živa. A slepice žila sedm let který z lichvářů obral lojska více? No, máte debatovat. Tak, schválně. Tohle bych opravdu rád slyšel. Vaše názory, kdo byl větší lichvář? Jestli Pupál, který chtěl ty peníze, anebo Panděro, který chtěl ty vejce. No, tady mě i zajímá to řešení. K debatě bude dobré vědět, že slepice snáší průměrně jedno vejce denně, někdy nemusí snít za žádné. Aha, tak tomu panděrovi by vlastně Lojzek dal úplně všechno. No ale záleží na vás, co si myslíte, že je větší podraz. Jestli to ta nabídka od pupála, nebo od panděra.